Na značky. Na co? Na značky. Co to je? Ty jsi nebyl na Spartakiádě? Ne. Fakt ne, jo? Ne, nikdy. Já jsem cvičil jako učňovská mládež. Je to na tobě vidět. A? Kde z vás cvičil na Spartakiádě? Co? Tamhle paní? Ještě někdo? Tamhle paní, no vidíte. Byla báječná akce na zvýšení populace, taková Spartakiáda. No tak, aby to ostatním nebylo líto, protože jak je vidět necvičili, tak si zacvičíme s nima tady. Jo, zacvičíte staneme si. Pěkně. Stanete si? Staneme si. Teda, ty to máš vymyšlený, člověče. A začneme něčím lehčím, ruce na ramena. A nahoru a dolů. Nahoru a dolů. A vzpažíme a připažíme. To by měl Husák radost. Vzpažíme a připažíme. Teď, jak jsou blízko u sebe, tak zkusím ještě. A rozpažíme, pořádně rozpažíme. No, takže já myslím, že pro začátek to stačilo. Zůstaňte stát, my si pustíme. Máme natrénováno. Hudbičku a pojedeme na ostrou. Předehra. Předehra. Nehloupni. A raz, dva, tři, čtyři. Dobrý den. Moc pěkný. Počkej, zůstanu takhle. Zůstaňte takhle, necvičíme, všichni rozpažíme. To bude, ne, domluvíme si tu znělku, jak to tam budeme vymýšlet, aby se tam půlka sám usedla, pak se udělá půlka. No a aby udělali ten živej obrazec. No, takový nějak takhle, ne, to je blbý. A teď by mohli proběhnout bránou borců. Ne, radši sedněte si, děkujeme, radši toho necháme. Vidíte, že jako, co se týče... Byli jste skvělí. Děkujeme. Děkujeme. No. Já si myslím... To by měl Štrougal fakt hrachy, teda, kdyby to viděl, ale... Při troše snahy bychom to... Ne, ale jak jste sami viděli, tak my jako přecvičující asi nejsme nic moc. To taková Olga Šípková. Proto by asi nebyl problém se cvičit celý Strahov. Pokud by ovšem nevyfasovala do tělocvičny partu takových lidí, jaký jsme ji tam poslali my.